Indra doprovodil Jana Ptáčka do tábořiště za Neuhofen, kde Ptáček na něj čeká, aby mohli odjet za Otou z Berkova na hrad Trosky řešit další úkoly, ale to bohužel by muselo být až v dalším pokračování. Jak si přeješ? Teď se nachází hostinci na Mítince tady. A chtěl vyplnit další úkoly. Moc těch vedlejších questů zatím nesplnil, takže má co dělat. Když se podíváme, ukončené, to jsou ty hlavní, to splnil, za to dostal achievement, to je jenom škrábnutí, za to, že dohrál hlavní quest s 9 negativními perky. Když se podíváme na vedlejší questy, tak těch pár teda questů uhrál, ale má jich ještě před sebou spousty. Takže jde za hostinským, se ho zeptá, zda něco pro něj nemá. Nazdar. Nezaslechl jsi v poslední době něco zajímavého? Jen řeči o zatracených ovcích a povolených děvečkách. Ale to tě asi zajímavé. Teď asi ne. Šlo mi spíš o pracovní, příležitosti? Nic určitýho teď opravdu nemá. Ale od poslech jsem něco zajímavého od jednoho z těch sousedů. Koho? Jméno nevím. Ale mohl být tak starý jako ty. Prej jejich rodině patřil skvětský šejk. Mladý Adam. A to zajímavý. Prostě se rozhodl, že se tam vrátí. Aby se podíval na škodlata. A nikdo mu to tam před nosem vyrábí. Vím, už jsem s nima měl čest. To moc zajímavý není, jen smutný. Jasný, křesťanský to rozhodně není. Jenže jde o to, že tam v tom sklepě schovávali prach. A říkal, kam jde? Vracel se do Rota. Tam má ještě nějaký zařízení. To bude dost těžké. Vrata jich je teď trošku přelidněné. Se tam někoho poptáš, no. Určitě tě tam někdo za ním pošle. To pochybuji. Stejně to už všechno utratil, pokud vlezl do správní hospody. A stejně královský poklad tam asi neschovávali. Hele, řekl, že tam bylo dost na to, aby mohl upravit celou chalupu. Nebo se vypravit do světa. Dobře, ale nezdá se mi to. Je to hodně naslepo. Jasně. Ale nic lepšího zrovna nemá. A když ho najdeš a trochu se ho poptáš, tak se třeba uvidí. Tak já půjdu. Běž, běž! Zeptej se ho a uvidí. Třeba tě pak něco napadne. No tak to je quest s Adamem. A aby tenhle quest se nám tady načetl, tak musí Indra nejdřív splnit quest předlék za Kumána. To už splnil, takže teď se mu otevře tento quest. A bude moc pomoct Adamovi, aby ho potom dostal do své hospody při Byslavicích jako hospodskýho. Aby mohl Indra pomoct Adamovi, musí zajet do Rataji a najít ho. A potom mu sehnat peníze a ještě nějaké věci, co má ukrytý ve skalici v bývalé hospodě.
A pokud to splní, pak ho může dostat do hospody při Byslavicích jako svého hostinského. Ale aby se k tomuto questu dostal, musel nejprve splnit quest Předlek, té Předlice Zakumána. To už splnil a potom mu Ondřej v hospodě na Mítince nabídne tuto práci. Takže Jindra teď pojede do Rataji najít Adama. A Kinčiku, jdeme za to. Tady je pak taková cesta, aby jsme se dostali do ledečka, ale není moc vidět. To je ona. Se Indra tohle nedozvěděl o tom, co je, tak pokud by předtím chtěl získat Adama do hospody při Vyslavici, tak Adam se s ním odmítá bavit, říká pořád, že ještě nemá čas. Pokud Indra mu pomůže, tak potom bude souhlasit s tím, že mu bude dělat hospodskýho do při Vyslavici. Tím Indra vydělá i více peněz.
No tak normálně. Bůh s tebou, co pak bys rád? No, jakmile toto řekne, tak to ještě nešlo, ale tohle už vyšlo. Ty jsi šel do skalice sám, že? To chce odvahu. Já se... Trvalo mi dlouho, než jsem si tam troufnul. Tomu rozumím. Já se tam vrátil hned a málem umřel. Vím. Slyšel jsem. Proto jsem taky váhal. A jak to šlo? Stihl jsi všechno? Už nebylo koho... co udělat. Už to někdo všechno udělal. A ani toho lumpa zlodějskýho jsem nechytil. Zloděje. No, nějaký... chlapisko, umůněný. Vyrazil ze sklepa hned, jak jsem prošel. A s říčením utek pryč. Já se takhle, že mě ani nenapadlo za ním běžet. A sebral úplně všechno. I náš novej kotlík. A co tam u vás sebral? Když, já nevím. Táta vždycky říkal, ať o tom nemluví. A čemu tím teď ublížíš? Někdo tam už byl a vybral to. Pravda. Táta tam schovával peníze a nějaký cennosti. Třeba ten zdobený křížek, co chtěl dát v lance jako věno. Jak ten křížek vypadal? Proč se ptáš? No, kdybych ho někde zahlíd. Cože? Ty ho chceš hledat? No, jak jsem říkal, jestli ho zahlídnu nebo o něm zaslechnu, uvidíme. To budeš zlatý. Nic mi nezůstalo. A když budu mít ten křížek, tak bych měl alespoň něco. Ten křížek byl stříbrný a měl malý červený kamínek uprostřed, jako srdce. A byl na rudý stužce. A řekl jsi o tom strážný? Řekl. A teď se ptal, jak to dopadlo, a pak mě tam poslal. Co se stalo? Prej je to mrzí. Ale nemají nikoho, kdo by objížděl všechny stavení a hledal potuchu. Takže jestli nevím, kdo to byl, tak nemůžou vůbec nic dělat. Víš, co se to vlastně stalo? Vím já, páni si vyřizujou svoje účty a odserem to jako pokaždý jenom my. Chtěli naše stříbrný doly, že? No, zkusíme to. Adame, poslouchej. Jseš hodný kluk a v hospodě ti to jde pěkně od ruky. Nechceš být hospodskej? Co? Já? A hospodskej? Mám krčmu v Přibyslavici. Pověření pana Diviše z toho zastěláme místo pro lidi. A to bez hospody a bez pořádného hostinského nejde. To bych moc rád, Jindro. Teď ještě nemůžu. Ale pokud budeš mít pořád zájem, přijď za mnou později. Co máš teď splnit? No, vrátí ukradené nebo prodat Andřejovi, kromluv se s Andřejem o zloději. Najdi zlodějského uhlíře. Se podíváme, kde by měl být ten zlodějský uhlíř. A je, víš, až tady dve, na drobnou, a tadyhle jsi měl promluvit s Andřejem z Lidlí, takže jedem znova za Andřejem, potom no, najdeme nejdřív toho uhlíře. Tak
Argentíku musíš dorovnit. Našel jsem Adama a poptal se. A dozvěděl ses něco užitečný? Tak nějak. Byl to špinavý chlap, co ukrad kotlík a stříbrný kříž. No kotlík se mi nikdo prodat nesnažil. Měl ten křížek rudej kamínu a stužku. Jak to víš? Seš věštec nebo? Ale nemám. Nedávno mi ho tu někdo nabízel, ale dost to smrdilo.
Tak jsem mu řekl. Co na to řekl? Nic. Najed se napil a zaplatil stříkem. A určitě. Jenom? Jo. Jestli mě proklad, tak to udělal v duchu. A ty nevíš, kdo to byl? No, jméno nevím. Akorát, že je to uhlí. Ale je odrodný. A tady se ukáže jenom občas. Jasně, naprostej cizinec se jen tak přijde a nabídne ti kradenej kříže. Hele, ty víš, kdo to byl? No, některý lidi ví, že je na mě spolek. Že dovedu zařídit věci. Jo, to řekni Fritze. Ondřej, ten ví všechno a umí zařídit cokoliv. Takže určitě znáš jméno toho uhlíře. No, všechno ale nevím. Jenže Tonsek je uhlíře je modrovný. Ale kde přesně? Nikdy jsem tam nebyl. A ani jsem se ho neptal. Jasně, jdu na to. Tak, Jindra teď musí do rovní najít ty uhlíře. Aby zjistil co a jak a pomohl Adamovi vrátit jeho ukradené věci. Takže jedem do rovní. Tady rychlý cestování a Jindra má skvělýho koně, takže to je skoro jako rychlý cestování tam bude za chvíli. Mí taky velmi dobře jezdí. Zná, takže se nemusí dívat ani na mapu.
se tam zeptat nejdřív. Dej Bůh zdraví, co bys ode mě potřeboval. Byl jste někdy ve Skalici? Co bych tam dělal? Vždyť tam všecko schořelo. Někdo tam viděl uhlíře, jak to tam prohrabával. A jak se ví, že to byl uhlíř? To by mě opravdu zajímalo. No, měl prej uhlířský pytel a... Sen na pytel nic není. Zvlášť kolem Skalice, tam se dají najít snadno. Včetně tebe. Nebo jsem to nemusel být já, ale někdo jiný. Dobře, věřím ti. Ty asi nevíš, kdo to byl, co? To nevím. Uhlířů je v okolí spousta, ale neřekl bych, že se tam někdo z nich mohl. Dobře, díky. Hodně štěstí. Tak, ty musíš pokračovat do dalšího uhlířského tábora. Když tam dobře jenom těžký. Tak musíme, ale tam je další uhlíř. Se zeptáme. Doufám, že ti budou moci svýma skromnýma silama pomoct. Ty seš ten uhlíř, Toncek? Co? Cože? Ne, Toncek vidí tady kousek na samotě v lese. Vždycky se držel bokem. Aha, díky. Podívám se. A co mu vlastně chceš? Tak, jdeme za Toncek. Tak a teď by měl být tance. Ale zajít. No, dáme ho. Úplně nový kotlík. Že by to byl ten ze Skalice. A kde jsi, Tomsku? Pochválen buď Ježíš Kristus. Ty seš uhlíř Toncek? To jsem. Co mi chceš? Přijímáš pěkný křížek. Měl jsem. Ale co je ti potom? Chci ho koupit. Přišel jsi pozdě. Už ho nemám. Škoda. A komu jsi ho prodal? Jsiš nějaký zvědavý. Ale co už, když už mě prásknul, prodal jsem ho Ondřejovi. Buď s tebou. Pěkný nový kotlík. Taky mě stál nějaký groš. Ale hovno, ten stál tak akorát 5 prstů, ne? Co tím chceš říct? Že jsi ho ukradl ve Skalici. Viděl tě. A za to je pro vás. Tak jo, sakra. Vždyť se nic nestalo. Nikomu to přece už nepatřilo. Tak co? Právě, že patřilo uhlíři. Klukovi, který se tam vracel, aby si vzal rodinný úspory. A nic nenašel. Takže... To mě mrzí. Tak to vem a dej mu to. Schoval jsem to za chalupu do toho vyvráceného stromu. Odpustím ti. Ale chraň tě Bůh, jestli se to ještě někdy stane. Tak, když se podívat za tu chalupu, kdyby tam byl vyvrácený strom, takže jdeme. Vracené. Kde je
nějaký vyvrácený strom. A jaký není? A tady je vyvrácený strom. A tady by to mělo být. A je to tady. No, kvůli župlu. Šepem za Ondřejem. Tak, vyrabovali jsme s tím. Tak, Indra Makej. Musíme si to vyjasnit s Ondřejem. Běhneš přes to a spadneš. Tak teď zase tady nevylezem. No. Máme koně. Tady bude. To je plno hodin dřív, no? Tak se tam stavíš až ráno. Yeah.
Tak, ale že je ještě tady. Tak, Ondřej, co nám povíš na to vše? Já vím. Chci se zeptat na ten křížek. A co jsou? Ve zbytku lupu nebyl a řekl, že ti ho prodal. A ty bys mu to věřil? Chtěl bych ho koupit. Cože? No, za dobrou cenu. Bych ho možná prodal. Stačí tolik? Když ještě něco málo přidáš, tak se dohodneme. Dobrá, to mi dostatečně pokryje lidé a starost. Jsi to pěkný parchant, ty Ondřeji. Tak hodně štěstí. Pak to dáme. Adamovi musím ještě domotají.
tam tady v hospodě. Dobré zprávy. Mám to všechno. Cože? Opravdu? Tomu nevěřím. Kotlík jsem nebral, ale ten zbytek mám. Na kotlík se repéš, ale tohle jsem ti dlužnej až do smrti. Ale nic, nech to. Sousedům rád pomůžu. To jsi opravdu nemusel. Jsem ti moc vděčný. Kdybys něco potřeboval, vzpomenu si. No, tak půjdeš, doufám, do Přibyslavic za to. Adame, poslouchej. Jseš hodný kluk a v hospodě ti to jde pěkně od ruky. Nechceš být hospodskej? Co? Já? A hospodskej? Mám krčmu v Přibyslavici. S pověřením pana Diviše z toho zazděláme místo pro lidi. A to bez hospody a bez pořádného hostinského nejde. Teda, Jindro, sám jsem chtěl vydělat peníz a stavět hospodu. Abych mohl pokračovat v rodinné tradici. Jako ta. Konečně bez souhlasu. Blanka. A ty teď přijdeš a nabídneš mi tohle. Já vím. Právě proto jdu za tebou. Děkuju. A postarám se, aby nám ta hospoda pořádně vynášela. Nevím. S tebou. A máme ho, Adama. Hospodský Adam. Takže... Můžem jet a pokračovat paní další kvesty. Teď tady dojedem se vyspět. Do hospůdky. Měl by ses taky Jindro předvíc do zbroje sakra, takhle tě každý lapka zde sakruje. No, a jdeme spát. Můžeš číst a pak se vyspíš.